Čus lidi, vítejte u dalšího videa. A dneska jsem tu jeskyně Hipšova jeskyně. Co to jmenuje? Tyjo, to je hrozný malý prostor. Jako hrozný malý. Tady jsou dvě sestry. Kamarádenku mi má jít. Nezapomeňte hlavně odebírat a lajkovat, protože už se blíží nějaké 70 odběratelů a to je hodně. Je tam něco? Není. Je tam už ten? Ne. Východ. Tam byly nějaký lidi, kámo. Já se bojím. Já se mega bojím, kámo. Já jsem něco viděl. Tam něco je. Tam něco je. To nic není. Já jsem viděl, to je takhle si. No. Ty vado. To bude trochu krátký, protože to je taková malá jeskyně. Ale budu zač. Dobrý. A napište v komentářu, jestli jste tu někde byli. Tak. A už jsme venku. Natáčím jenom 2 minuty. Tak. To je všechno. Doufám, že se vám tohle video líbilo. Dávejte lajky, odběry. A zatím čau.